Divadlo pohádek uvádí Karel Máj, Vinnetou, první díl. Čte Krištof Nohýnek. Kapitola druhá, první kroky. Byl konec září, pracovali jsme na svém úseku už 3 měsíce, ale hotovi jsme ještě dávno nebyli, ačkoliv jinde práce končila a vyměřovači se vraceli domů. Měli jsme ovšem úkol o něco těžší. Náš úsek tvořil pás mezi řekou Canadian a územím Nového Mexika. A zatímco naši druzi se mohli řídit prostě podle toku řeky nebo podle směru novomexických údolí a průsmyků, my jsme museli hledat nejvýhodnější směr pro budoucí trať velmi pracně. Mnohokrát vyměřovat, obtížně vypočítávat a ze všeho nejdřív důkladně prozkoumávat celou krajinu. S tím byla právě největší potíž. Vždyť právě v tomhle cípku země se střetávaly zájmy Komančů, Kajovů a Apačů. A my jsme museli dávat náramný pozor, aby se naše činnost neprozradila. I to zpomalovalo a prodlužovalo práci, protože jsme si nemohli, jako ostatní skupiny, zaopatřit výživu lovem. To bychom na sebe Indiány brzy upozornili. Ale byli jsme odkázáni ve všem, co jsme potřebovali, na zásobování ze Santa Fe, které nebylo vždycky bez problémů. Ještě o něco horší to bylo v naší skupině s lidmi. Hlavní inženýr, jak jsem se zmínil, mě přijal i s mými spolupracovníky nesmírně vlídně a přátelsky. O to víc jsem byl zklamaný později. Ti lidé byli Yankeeové do morku kosti a na mě se dívali jako na vyloženého greenhorna v nejhorším slova smyslu. Šlo jim o peníze. Vůbec je nezajímalo, jestli za ně také odvedou řádnou práci. A s jejich odbornými znalostmi, jak jsem se brzo přesvědčil, to nebylo také nejskvělejší. Ostatně mi velice rádi přenechávali právě ty nejtěžší úkoly a sami si ulehčovali práci, jak jen mohli. Hlavní inženýr, Mr. Bancroft, byl z nich ještě nejpříčinlivější. Bohužel byl také nejpříčinlivější, pokud šlo o vřelou náklonost k pálence. Ze Santa Fe nám přivezli pár soudků a vlastně od prvních dní zajímala Bancrofta pálenka víc než všechny měřící přístroje dohromady. Nebylo vůbec mimořádné najít ho někde ve stínu, jak vyspává pod stromem opici. Surveyorové Riggs, Belling a Mercy nezůstávali o nic pozadu. Pili jak zjednaní a nakonec zůstávala často všechna práce za rozměřováním jen na mě. Ti čtyři to střídali docela jednoduše. Buď pili, nebo své pití vyspávali. Zřejmě mínili, že je to tak v pořádku. Těch 12 vestmenů, kteří nás měli ochraňovat před případným útokem Indiánů, mělo štěstí, že se za ty 3 měsíce díky bohu nepřihodilo vůbec nic, před čím by nás měli bránit. Byli by asi tak spolehliví a platní, jako při pomoci, kterou nám měli poskytnout také v naší práci. Vypadalo to, že si tady dalo schůzku 12 největších lenochů z celých Spojených států. A podle toho to taky v našem táboře chodilo. Bancroft byl podle smlouvy naším vedoucím a snažil se tak vystupovat, jenže byl jen pro smích. Neposlechla ho živá duše a Bancroft to vždycky vyřídil zkrátka tím, že začal klít a nadávat. A klít a nadávat jako on jsem hned tak neslyšel. A nakonec šel zalít rozčilení k soudku s pálenkou. Obyčejně ho velmi rychle následovali Riggs, Belling a Mercy. V takovéhle situaci se nedalo dělat nic jiného, než se chopit otěží. Samozřejmě tak, aby tihle pánové nic nespozorovali. Protože v jejich očích jsem byl neopeřené mládě, greenhorn, který jim nesahá ani pokotníky. A přece vlastně dělali, aniž to věděli, co jsem chtěl já, i když jsem to vždycky musel narafičit tak, že jsem to já, neskušený zelenáč, kdo poslouchá jejich vzácné rady a pokyny. Přímě řečeno, nevím, jak bych všechno zvládl, kdyby nebylo Sema Hawkinse a jeho dvou druhů Dicka Stonea a Willa Parkera. Tihle dva zálesáci byli skuteční, řádní chlapy. Ovšem, v každém evropském městě by vzbudili zděšení, kdyby se objevili na ulici. Dick byl vytáhlý dlouhán, hubený jako šindel, vždycky v hromotluckých jezdeckých botách a v těsné jezdecké košili.
Kolem mohutných ramen nosil vlněný přehoz, o kterém by člověk řekl, že se musí v nejbližší vteřině rozpadnout na cucky. O tom, co měl na hlavě, by se musel vyslovit nejspíš nějaký vědec. Mně se nikdy nepodařilo přesně určit, jestli to je zbytek klobouku, čepice nebo baretu. Jeho přítel byl právě takový dlouhán a hubeňour. Nápadný na první pohled širokými, stále se usmívajícími rty, věčně roztaženými po celém obličeji od ucha k uchu. Dobromyslně na vás cenil své zuby, což bylo zapotřebí, protože jinak byste se určitě lekli jeho červené husarské vesty, která se Bůh ví jakou nevyspytatelnou cestou dostala až na Divoký západ. Ke všemu si ještě uvazoval kolem hlavy tmavý šátek jako turban a na nohou nosil dlouhé plátěné nohavice a vetché holínky. S oběma zálesáky jsem si rozuměl výborně, ale nejvíc se Samem Hawkinsem, který platil na podivnou společnost našeho tábora svým originálním vzezřením i napůl přísným, napůl žertovným chováním. Vždycky a včas dovedl pomoc dobré věci. Ke mně se Hawkins choval jako středověký lení pán, vzal mě prostě bez řečí pod svou ochranu jako člověka, kterého se naprosto není třeba ptát, jestli s tím souhlasí. Byl jsem přece Greenhorn a on Westman, protřelý zkušený zálesák a všechno, co udělal nebo řekl, muselo být pro mě písmo svaté. Musím však popravdě přiznat, později jsem sice vychodil vysokou školu zálesáctví u Vinnetou, ale byl to jen a jen můj milý Sam Hawkins, kdo mi dal dobré a solidní základy ve všem, co člověk musí znát a ovládat na Divokém západě. Jeho obětavost neznala mezí. Například mi zhotovil vlastnoručně laso. A ještě mi posloužil svou maličkou postavičkou i se svým koněm jako první cvičební cíl. Když jsem to pak dotáhl tak daleko, že se mi podařilo při každém vržení lasa dostat ho do smyčky, byl nadšením bez sebe. Nádherně, báječně, jen tak na to. Jenom si prosím vás nemyslete, že vás nějak zvlášť chválím. Ve škole se musí občas pochválit i ten nejhloupější žák, jinak by se vůbec nehnul kupředu. Učil jsem už hezkých pár mladíků a řeknu vám, skoro všem to šlo líp a rychleji než vám. No ale jestli se budete pořádně cvičit, za takových 6-7 let se vám nikdo neodváží říct, že jste Greenhorn. No konečně někdy to takový pilný hlupák dotáhne dál než 3x šikovnější lenoch. To je stará vesta. Jestli se totiž nepletu. Takhle mluvíval často a vždycky neobyčejně vážně. A já jsem se taky tvářil vážně, protože jsem dobře věděl, jak to míní. Ostatně se to všechno napřání Samovo odbývalo o samotě, stranou tábora. O mém zaškolování neměl mít nikdo nejmenší potuchy. Sam mi jednou na můj dotaz vysvětlil docela po svém, proč to považuje za jedině správné. To je kvůli vám, sir. Vy jste na tyhle věci tak nešikovný, že bych se musel sám stydět, kdybych se na vás měl někdo dívat. Vezměte si to k srdci, je to tak? Přestože se naše práce vlekla hlemíždím tempem, jednoho dne jsme to konečně dotáhli tak daleko, že nám chyběl už pouze týden, abychom navázali na úsek našich sousedů. Bancroft trval na svém, že se to musí sousední skupině oznámit a prohlásil, že si sebou vezme jednoho z Westmanů a dojedou k sousedům v neděli ráno se zprávou. Nebylo to nic neobvyklého, skupiny musely mezi sebou udržovat kontakt a navzájem se informovat, ale Bancroft považoval za nutné svůj připravovaný odjezd nejdřív oslavit řádnou pitkou. Ne, Greenhorna nepozvali a Hawkins, Parker a Stone prostě odmítli. Všichni jsme však věděli, jak to asi dopadne. Samozřejmě, pilo se tak dlouho a tak důkladně, že kránu Bancroft a jeho kumpáni nebyli s to udělat dva kroky rovně. O nějaké jízdě nemohla být řeč a celá společnost udělala to, co obvykle při takových flámech dělávala, zalezla do křoví a vyspávala. Co teď? Posel by už měl vyrazit, ale ti výtečníci vypadali, že budou vyspávat celé odpoledne. Nevydal bych se na cestu sám. To by však znamenalo, že po dobu, co budu pryč, se práce nehne kupředu ani opíť. Uvažovali jsme se Samem Hawkinsem, co udělat.
když mi najednou prudce stiskl ruku a ukázal směrem na západ. Máme po starostech. Můžete předat poselství hned. Otočil jsem hlavu směrem, kterým sám ukazoval, a spatřil jsem dva jezdce. Jednoho jsem poznal na dálku. Byl to starý skaut, který k nám už dříve několikrát zajel do tábora se zprávami. Druhého, mladšího, oblečeného po zálesácku, jsem však ještě nikdy neviděl. Vyšli jsme jim vstříc, přiblížili se k nám v několika minutách. Oba zadrželi koně a neznámý muž se mě zeptal na jméno. Tak to jste vy, usmál se přátelsky, když jsem se představil. Slyšel jsem o vás. Prý musíte dělat všecko sám. Ostatní si dávají na váš účet pohov. Což? Mě budete znát asi podle jména. White. Samozřejmě, že jsem jeho jméno znal. Inženýr White byl vedoucím skupiny, která vyměřovala těsně na západ od nás a ke které se chystal Bancroft. Pomyslel jsem si, že se stalo patrně něco mimořádného, když sem přijíždí. Ale než jsem se mohl začít vyptávat, seskočil z koně, podal mi pravici a jediným pohledem přelétl naše ležení. Když uviděl spáče v křoví a opodál soudek od pálenky, jen se ušklíbl. Bylo mu všechno jasné. Opilý, jak zákon káže. Přikývil jsem nezrovna ochotně hlavou. Do jednoho? No ano, Mr. Bancroft se chtěl právě vypravit za vámi. Uspořádali večírek a hned ho vzbudím. Počkejte. Jen je nechte spát. Je mi docela milé, že si můžeme pohovořit bez nich. Kdo pak jsou tihle tři muži? Tři naši nejspolehlivější skauti, odpověděl jsem a vyjmenoval Sema Hawkinse, Stonea a Parkera. Hawkins, ten podařený malý lovec? O tom už jsem něco slyšel. Chlapík, ti mohou s námi. Zamával jsem na trojici mužů a nedočkavě se vyptával. Něco se stalo, Mr. White? Jen to, že bych se tady rád poohlédl, jak jste doopravdy daleko. A s vámi bych si rád pohovořil. Právě s vámi. My jsme totiž už skončili. Ale tady, jak vidím, nedokončil větu a pokrčil rameny. Je tu obtížný terén, Mr. White, a kdyby nebylo vás, byl by celý pan Bancroft možná ještě tam, kde začal. Vím, všechno vím, milý pane. Ne, přeháníte, dělám svou práci, to je všecko. Přerušil mě s jakousi výčitkou v hlase. Vyptával jsem se všech poslů, co tady byli, a ti už mi řekli, co a jak. Vy trochu přeháníte svou laskavost k těm pijanům. Nezdá se vám? Radši se budu vyptávat Sema Hawkinse, pojďte se posadit. Zašli jsme k našim stanům. White se pohodlně uvelebil v trávě, pokynul nám, abychom se posadili vedle a začal zpovídat Hawkinse, Parkera a Stonea. Jako bych tu s nimi ani nebyl. Řekli mu zpříma a jasně, jak to v táboře a při práci chodí. Nic nezamlčeli, nic nepřidali. White poslouchal a pokyvoval hlavou a když jsem se dvakrát nebo třikrát pokusil tu a tam něco zmírnit, mávl jen odmítavě rukou. Teprve, když ti tři skončili, požádal mě, zda bych mu ukázal nákresy a denní výkazy. Prolistoval je velmi pozorně, pak se krátce zeptal, kdo je zpracoval a když jsem přiznal, že větší část pochází ode mě, podotkl. Říkal jsem vám, že to s tou laskavostí ke kamarádům přeháníte. Kromě toho, z těch výkazů nikdo nepozná, kdo kterou práci udělal. Sam Hawkins se chytrácky zachechtl. Záhně tomu do náprsní kapsy, Mr. High. Jen to zkuste. Má tam takovou plechovčičku na tabák, jenže tabák tam dávno není, ale nějaké zajímavé papírky, totiž jestli se nepletu. Jsem se šklíbil. Věděl moc dobře, že jsem si dělal jisté náčrty a poznámky sám pro sebe a že jsem je ukládal do téhle staré plechovky od tabáku.
Bylo mi to nepříjemné, nevěděl jsem, jak se zachovat. Nechtěl jsem být k inženýru Whiteovi nezdvořilý, ale nechtěl jsem taky nějak uškodit svým spolupracovníkům, i když se už zřejmě o jejich výkonnosti dost věděl. Nakonec jsem Whiteovi řekl, že mu zápisky půjčím, ale jen pro jeho osobní informaci. Souhlasil i hned. Potom si papíry prohlédl a vrátil mi je zase s takovým významným pokývnutím. Vlastně bych měl záznamy vzít a ukázat na vedení. Prosím vás, ty lidi jsou vyložení lenochodi, nezaslouží si ani dolar mzdy. No ale jak myslíte? Rozhodně si ty dokumenty dobře schovejte. Kdo ví, k čemu by mohly být někdy dobré. A teď, abychom ty pány probudili, což? Vstal a dal se do křiku. Odpočívající gentlemani vylézali z křovin, protírali si vyjevené oči a protopali údy. Bancroft, dopálený, že ho někdo vyrušil ze spánku, se chtěl na příchozího osopit, ale když zjistil, kdo přijel, změnil naráz chování a s laskavým úsměvem hned nabízel inženýrovi přípitek na uvítanou. To ovšem přišla kosa na kámen. White nejenom, že odmítl, ale rovnou řekl, že ho takové uvítání překvapuje a ještě víc, že ho překvapuje, s čím se tady setkal. Že vlastně neví, jestli je to rozměřovací stanice nebo výčepna pod širým nebem a že Bancroft by se měl jako vedoucí za něco takového přinejmenším stydět. Bancroft ho chvíli poslouchal s očima rozšířeným a údivem, potom ho chytil křečovitě za ruku a stiskl. Sir, můžete mi říct, kdo vlastně jste? Spustil zostra. Inženýr, tak jako vy. A vy pracujete tady, na tomto úseku? Víte přece, že jsem přijel ze sousední. No tak vidíte. A kdybych já přijel k vám, myslíte, že bych tam mohl poroučit a kázat? Děkuji, nechci, to bych nepřipustil. No tak se podívejte. Já se jmenuji Bancroft a vedu tady ten úsek. A nikdo mi tady nebude dávat žádné rozumy. My dva jsme si totiž úplně rovni. Určitě, odpověděl zcela klidně White. Já vám přece vůbec nehodlám dávat nějaké rozumy. Já vás chci jenom zdvořile upozornit, že my jsme s rozměřováním hotovi a že tady se zřejmě veškerá činnost soustřeďuje na průzkum soudků s pálenkou. Když jsem před 2 hodinami přijel, napočítal jsem 16 opilých lidí. Jste tady už 2 hodiny, zrudl Bancroft. Takovou dobu? Ovšem. Prohlédl jsem si už nákresy a vím taky, kdo na nich pracoval. A řeknu vám, že jsem si připadal jako v jiném světě. Jeden člověk za vás udělal skoro všechnu práci. Bancroft obrátil svou strhanou tvář ke mně a zasyčel. Tak vy jste mě pomlouval. Vy lháři, vy zrádče. Vůbec ne, přerušil ho Vaj. Váš mladý spolupracovník o vás neřekl nic špatného, dokonce vás omlouval. Zachoval se jako gentleman a měl byste ho požádat za prominutí. Za prominutí? Ani nápad, vyprskl pohrdlivě Bancroft. Pitomý Greenhorn nerozezná trojúhelník od čtverce a já ho mám žádat o prominutí? To má být zeměměřič? Vždyť on to naše zdržení zavinil. Co jsme mu svěřili, skaňhál, všechno jsme museli dělat po něm znova. Tak to je. Víc neřekl. Byl jsem dlouhou dobu klidný, ale tahle drzost mě dohřála. Musím ukázat těm lenochům, že se ve mně trochu mýlí. Chytil jsem Bancrofta jednoduše za paži a ze všech sil jsem mu ji stiskl tak prudce, až hlasitě zaúpěl. Mr. Bancroft, řekl jsem. Vypil jste trochu přes míru a ještě jste se z toho nevyspal. Nejlepší bude, když trochu vystřízlivíte, než začnete mluvit. Zatím jsem nic neslyšel. Jste se zbláznil. Co tady žvaní to jo, vystřízlivění? Hlasil zrudlý Bancroft. Buďte rád, že mluvím právě o tom. Jinak bych vás musel za vaše slova srazit k zemi jako kluka. Zdálo se, že jsem ho úplně vyvedl z míry. Nikdy si nepředstavoval, že by přede mnou mohl mít strach a teď, když jsem mu pevně a klidně svíral ruce,
nevěděl najednou kudy kam. Nebyl to žádný suchotinka, ale viděl z výrazu mé tváře, že svá slova myslím vážně a nebyl si jistý, co si může dovolit. Obrátil se tedy k jednomu z těch 12 vestmenů, kteří měli tvořit naši stráž. Rattlere, vystrpíte takovéhle útoky na mou osobu? Váš úkol je chránit vedoucího tábora před každým napadením, ne? Rattler byl chlap jako hora, muž drsný a zjevně silný jako gorila a kromě toho nejbližší Bancroftův kumpán, kamarád z mokré čtvrti. Mě nemohl ani cítit a tenhle výstup mu ohromně zahrál do noty. Přiskočil hbitě a chytil mě za ruku. Buďte ve starosti, mistr Bancroft. S tímhle jehnětem si poradíme. Chlapečku, dej laskavě ruce pryč od pana Bancrofta, nebo ti ukážu, jaký jsi zatracený greenhorn. Rozuměl jsi? Zacloumal prudce mou rukou, vlastně mě otevřeně napadl. Nebylo mi tak docela proti mysli, že se objevil tenhle protivník. Jestli jsem chtěl ukázat, že nejsem žádný zbabělec a zjednat si trochu respektu, musel jsem to předvést na trochu vážnějším odpůrci, než byl slabožský Bancroft. Prudce jsem se Rattlerovi vytrhl a zvolal. Toho greenhorna okamžitě odvoláte, Rattlere. Jinak vás srazím k zemi. Vy mě? Zasmál se s největším pohrdáním v lase, jakého byl schopen. Ten greenhorn je opravdu takový pitovec, že si myslí... Víc už ze sebe nedostal. Moje pěst ho zasáhla do spánku a on se skácel k zemi jako podťatý. Složil se jako pytel mouky. Zůstal nehybně ležet a kolem bylo hluboké ticho. Pak jeden z jeho přátel vykřikl. Učerta, to máme nechat jen tak? Má nás mlátit nějaký přivandrovolec z Evropy? Jdeme na toho darebáka, hoši! Chlap se na mě vrhl, ale já ho uvítal ranou do žaludku. Pak jsem mu ve vteřině zasadil ránu pěstí na spánek a v další vteřině jsem držel v obou rukou revolvery. Ještě někdo? Prosím? Rattlerovi kumpáni měli jistě tisíc chutí po mně skočit a pomstít kamarády, ale jen se po sobě nerozhodně dívali. Poslyšte lidi, řekl jsem vážným barovným hlasem. Jestli teď udělá někdo krůček, nebo se pokusí mi vyrazit revolver, doplatí na to. Myslete si o greenhornech, co chcete, ale já vám dokážu, že takový greenhorn jako já klidně vyřídí 12 vestmenů vašeho kalibru. Najednou se objevil po mém boku i Sam Hawkins. A já, Sam Hawkins, si vás dovoluji taky maličko varovat. Jestli se totiž nepletu, tenhle mladík je pod mou ochranou. A jestli mu někdo skřiví vlásek na hlavě, provrtám ho skrz naskrz. To říkám úplně vážně. V té chvíli ustáli po Hawkinsově boku taky Will Parker a Dick Stone. To zřejmě vyvolalo náležitý dojem. Kumpáni se otáčeli jeden po druhém a s kledbami a výhruškami se rozcházeli. Bancroft považoval za nejmoudřejší zmizet ve svém stanu. Ve vajtových očích se zračil nelíčený údiv. Vrtěl neustále hlavou. Fuh, strašná věc, na mou duši strašná, opakoval. Všechno bych chtěl, jenom ne dostat se do vašich rukou. Vám by měli říkat šetrén, drtící ruka, chlap jako hora a vy ho složíte jediným úderem pěsti. To jsem ještě neviděl. Inženýrův nápad se Samu Hawkinsovi nesmírně zalíbil, chichotal se veselé a očka mu jen zářil. Šetrén, no tak vidá, greenhorn a už má válečné jméno. To je Hawkinsova škola, marná sláva. Stačí, aby se na takového zelenáče podíval a hned z toho něco vykvete, jestli se totiž nepletu. Šetrén, no to je jako old firehand. No taky zálesák, silný jako medvěd. Diku, Vile, co tomu říkáte? Jak se vám to líbí? Old Shatterhand. Odpověď jsem už neslyšel. White si mě totiž odvedl stranou a začal mě přemlouvat. Vy se mi vážně líbíte, sir. Neměl byste chuť jít se mnou na můj úsek? Copak, o chuť by nebylo, pane White, ale znáte mou povinnost. A nesmysl, to si zodpovím já. Bancroft to klidně dokončí.
No ale kdy a jak? Poslyšte, bude to tady pro vás nebezpečné. Proč? No vy se ptáte? Vždyť jste si z těch chlapů udělal nepřátele na život a na smrt. To snad chápete, ne? Možná, že mě budou nenávidět. Ale já mám pro strach uděláno. A vůbec, po dnešní zkušenosti se tak snadno neodváží. Ostatně tu mám Sema a Parkera se Stounem. Jak chcete, pokrčil inženýra rameny. Každý svého štěstí strůjcem, jak se říká. Byl bych vás mohl docela dobře upotřebit. No nic, aspoň mě teď kus cesty doprovodíte, ano? Vy chcete hned odjet? No, uznáte, že to, co jsem tady viděl, člověka zrovna neláká k pobytu. Musím se vrátit. Nejedl jste, namítl jsem. Nevadí. Mám v sedle něco k snědku, to nám postačí. A s Bancroftem už nechcete mluvit? Nemám chuť. Ale chtěl jste přece vyřídit nějaké úřední záležitosti, připomněl jsem ještě. Jistě, ale to mohu říci i vám. Především jsem vás chtěl varovat. Dejte si pozor na Indiány. Vy jste je viděl? No to ne, ale našli jsme jejich stopy. V tuhle dobu obyčejně táhnou mustangové a bizoni na jih a Indiáni se vydávají za nimi. S Kajovou strach mít nemusíme. S těmi byla stavba trati dohodnuta. Ale Komančové a Apači zatím nic nevědí. Nejde o nás, my jsme hotovi a vracíme se zpátky. Ovšem vám práce ještě pár dní potrvá. Říkám vám, pospěšte si a dávejte si dobrý pozor. Začíná tu být horká půda. Každý den víc a víc. No, jestli chcete jet kousek s námi, řekněte Hawkinsovi a sedlejte. Vyrazili jsme bez prodlení. Byla neděle, den odpočinku, který jsem si ostatně perně zasloužil, a v krásném podzimním dni se nám jelo velice příjemně. Rozprávili jsme o všem možném, nejvíc pochopitelně o stavbě železnice. Kolem poledne jsme se dostali k malému jezírku, tam jsme si dali pohov a snědli několik soust. White se Scoutem se rozloučili a pokračovali v cestě. A já se Semem jsme ještě chvíli odpočívali.